Vojto, utkání druhého s třetím týmem tabulky, zvítězili jste 6-1, takže asi spokojenost. No tak rozhodně spokojenost, jsme do zápasu s tím, že neponecháme nic náhodě a že budeme hrát zodpovědně zezadu a dneska se k nám štěstí přiklonilo, podali jsme, myslím si, výborný výkon a vyhráli jsme. Co s týmem udělá branka hned v první minutě, kdy inkasuje? Tak na to se musíte povznést, to se bohužel v hokeji stává a musíte toho nehodit za hlavu a hrát dál. Jsou pro vás jako kladenské odchovance něčím ty zápasy speciální z Rytíři? Tak rozhodně, jsem kladenský odchovanec a je to trošku něco speciálního, ale možná první zápas, co jsem hrál loni proti Kladnu, teď už to nějak neprožívám, neberu. Proti Kladnu se vám daří zejména doma, na jejich ledě vlastně jste ještě nevybojovali ani bod, jak si to vysvětluješ? No si to schováváme na playoff nebo na případnou baráž asi. No, teď vážně, tam i když jsme na Kladně podali dobrý výkon, tak jsme tam udělali pár individuálních chyb, které nás víceméně stály body. To se dnes nestalo, co bylo tím zlomovým momentem, kdy už jste věděli, že ten utkání dovedete do vítězného konce? Tak zlomovým momentem, že jsme asi hráli výborně celých 60 minut, že jsme se vyvarovávali nějakých větších chyb a to si myslím, že tak nějak rozhodlo. Zbá návštěva sezóny přes 5000 diváků, jak se hraje před takovou diváckou návštěvou? Tak to se těžko hledají slova, to je elektrizující věc, to neskutečná atmosféra, to je snad jenom tady na Lapačině, nikde jinde. Když jsem mluvil s klukama, tak skladná, tak říkali, že to je něco neskutečného. Jste momentálně na druhém místě, na první hlavu ztrácíte už pouze dva body. Je to cíl třeba dostat se i na první místo? Tak důležitý je asi jít zápas od zápasu, podávat maximální výkony a nedívat se dopředu, nedívat se dozadu a třeba se to povede. V pondělí je konečně asi volné kolo pro vás. Jaký budete mít program? Tak já si asi celou neděli poležím a budu se učit na zkoušky, jelikož mám posledních pár zkoušek příští týden, tak to budu dohánět takhle v neděli na poslední chvíli. Ve středu vás čeká Havířov, nepříjemný soupeř. V Havířově jste minule prohráli 4 nebo 5-1. S čím tam pojedete? Asi jim vrátit tu porážku z Havířova. No. To zase se budu opakovat. Na 100% hodit dnešní výhru za hlavu a zase je čistý papír a jedeme dál. Vojto, já vám děkuju. Za málo.